Bohdanem a s Marií na krásném ostrově, a vlastně s Markétou taky a s Martinem taky na krásném ostrově, který se jmenuje Brač. Brač má kamenní pláže, kde se zjevují nymfy. Brač má místa, kde prostě se dá zapomínat, kde se dá něco hledat, kde se dá nacházet. Brač je krásný ostrov, kde jsme prožili krásný čas s úžasnýma lidma. Ty se mnoho Olga a Vědko, já bych teda si dovolil měl takhle krásně vzpomenout. A taky samozřejmě s Gregem Mikulovatem. A takže vlastně v podstatě tenhle ten obrázek tam se stalo třeba, že člověk šel na pláž a najednou tam uviděl bandu dětí na hateli, kteří tam stavili kameny a dělali neuvěřitelný ptákoviny tam, bavili se a radovali se ze života a v rohu seděl Mirekom prostě, že a maloval si něco a byl naprosto v pohodě, děti tam se malem dostali a bylo taky krásně. Takže vlastně tam odsaď se známe. A já jsem rád, že jsem se teda mohl tam vlastně taky potkat s Janou a Bohdanem. I když tam někdy jsem byl z toho Bohdana takový nervózní a rozpačitý, nebyl jsem si jistý, co se s ním mám počít, ale on taky možná celý život to neví, že jsem se počít, tak to tak nejívám. No a já vlastně jsem takový podivný člověk, který se snaží se živit rukama a jsem tam i hlavou. A zaznamenal jsem materiál, který je zcela zvláštní, a to je kůže, tak dělám z kůže takový objekty a věci. A můj nejkrásnější takový kamarád, který jsem vytvořil, je Golem, který skoro okolností právě Martin koupil, je to v klubu Golem. Takže to rád se tam čas od času rozdělil na někdo koupil, ale mám pořád pocit, že na mě naprdnuté, že na mě naštvali, že se o tam moc staral. Takže mám z toho takový trošku takový rozpočitý pocit. Ale tak, jako tady, z Bohdana. Prosím? Ale ten Golem je, Bohdan má takovýhle ramena. No, tady jsem teda Bohdanovi přines, tohle je věc, kterou Bohdan dostal kdysi dávno, já už nevím, to že dávno. 60. Ty už jsi starší. Nebo k návratu. A teď má 50. Ty už jsi starší. Teďko má, jak se tomu říká, Bohdane, těm 66. Schnapszahljubileum. Schnapszahljubileum, tomu říkají. Schnapszahl. Schnaps. A proč? Nevíš, co piješ moc, ne? A cál? Platí mě tady. Čem se platí? Čas. Nebo čas? To bylo zajímavé. No a takže tohle to má projekt, že? A tady jsem mu přinesl, protože já si vyslal tu vlnu, takže tam je taková jako vlna vlastně na tom obraze a je tam taková lodička. Já jsem původně to myslel jako tady Jásenova cesta z Kolchedy a posléze jsem to myslím předělal na Odysea, ale hlavně tam je takový to město nebo ty chrámy a všechny ty staré báje, které se vlastně potápí a všechno se nám vlastně strašně vzdaluje a zůstáváme v tom všichni sami. Já jsem mu to napsal na zádu něco chytrýho, ale nebudu to obracet a hlavně bych to po sebe nepřečet. Já už jsem si to přečet. Prosím? Já už jsem si z toho přečet. Jo, tak. A jsem z toho rozpačitý. Tak vidíš, tak to je to samý. No, takže to je tak asi všechno, žádnou básen jsem nenapsal, protože na to jsou tady větší fachmany, jako právě Jiří Žáček a tak. A jinak, kdyby náhodou jste, tak já se teda dovolím takovou malinkou reklamku udělat. Kdybyste náhodou chtěli, tak 12. což tento pátek, 18 hodin budu dělat u sebe v ateliéru, to je nádherná věž na Uhelném trhu, která je 7 metrů vysoká, neskutečný prostředí. Tak tam bude takový jako vánoční večer, kde se bude hrát, kde se bude hrát divadlo. Bude tam David a Batřeva, David a bude tam takový skečety. A pak se bude zpívat, budou se zpívat kolidy a taky jsem si objednal šunku. A to jsem tady říkal. A bude tombola? Bude tombola pro něco, já už teď nemůžu furt pro koho. Minule bylo pro takový pro děťátko, no a to bylo moc hezký. No. Ale ještě a pořád smysl. A to bylo nějakých tanečních dětí, co neslyšeli, že jo, dávno? Ne, to bylo něco úplně jiné. To jsem dělal ve Vídni, jsem přivezl do Vídně, do OSN, pro chodiny děti, které tam tančili. To bylo neskutečné.
zakomponoval, co teď říkám, že to program slyší, takže prostě nebo právě naopak. Ne, naopak, protože my jsme to viděli nevěřit. Ty děti. Ano, řeknu to hrozně krátce. To byly děti, které děti, se naučili tančit, měli sebou učitele a měli tančit před nějakým velkým zasedáním zaměstnanci OSN, kde se přidělovaly peníze na právě různý projekty pro děti. A zrovna Ausgarech na tyhle ty děti nebyl ani halíř. Ale to nebylo důležité. Oni tam přišli a já jsem si na fleku vymyslel takový nápad, že se přestane, že oni tam měli muziku, že oni, a muzika přestane hrát. Takže tam se stalo to, že tam děti tančily, teď tam bylo spousta všech možných národů v těch krojích, bylo to strašně zajímavé, že? A lidi tleskali a měli takový pocit, že prostě to je taková jako veselá lidová zábava a nejenom přestala hrát muziku. A ty děti tancovali dál, protože oni to neslyšeli a tancovali prostě na chvění podlahy a na posun, který mu tady nám posílal prostě ten učitel. A já jsem byl domluvený s tou prezidentkou tohoto společnosti, nějaká byla nějaká intka, která vstala a řekla, vážení dámy a pánové, to není porucha, to je to, co ty děti slyší. V ten moment nastalo absolutní, prostě ne, že v ten moment jsem viděl, prostě, jak ty lidi, kteří tleskali, přestali tleskat, vstali a opravdu teda vlastně jenom tím povstáním projevili, a ty děti nevěděli, o co jde vlastně, to byl takový zvláštní okamžik, a vlastně ty děti pokračovali dál. A byl tam taky český velvyslanec v OSN, to jsem netušil, že máme velvyslance, kde všude možně v OSN a prostě naprosto zbytečný trafiky. A já jsem si říkal, tenhle ten člověk neudělal nikdy nic tak důležitýho pro reputaci naší země, jako tyhle ty hluchoněmi děti. A pak jsem jim to měl možnost říct a ten člověk jim to přeložil a ty děti na to jako naprosto normální. Tak to je. To bylo právě zvláštní, že já jsem potom na nějakém plese těch hluchoněmech byl a tam ty děti byly, oni netušili, tam přijdu. A já jsem teda ten příběh vyprávěl. Stál jsem na tom jeviště, teď jsem to řekl takhle jako dojemně. Řekl jsem si, a teďko začne potles. Prdlek z nic. Ticho to bylo. A pak jsem viděl ten obrovský sedmělý sál, jak tam takhle stojí. A bylo to, od té doby to vím. Já taky byl takhle potlesk. No takže kdyby náhodou jste měli čas a chuť, tak 12. 12. 18 hodin. Jste vítáni. Číslo domů. 10. Hospoda u dvou koček. Jo. Zazvoní se na ateliér. Co je na zvonku? Buď mé jméno, Jan Brabenec, anebo ateliér Jan. Jo. Tam jsou. A nebo na policajty. Policajti taky otvírají, a já zase otvírám pro policajty, protože mi tam zvolní lidi na kameru třeba ve 2 hodiny v noci, říkají, mě nikdo zmátil, že? Takže se otvírám barák. Takže jenom zavírají. Tyhle ty jsou pro ty. Tak jo. Nemají co na práci. No, tak tady jsou, když tam nějaký pozvánky. Ne. Jo, a ještě vlastně, tady je takový katalog, mám současný nemám výstavu v Komerční bance ve Spálené ulici. Kde je 40 obrázků. A já to ještě jenom krátce řeknu. Já jsem tam takový domíně, takový počálky, takový malý jako počálky pro vína. A na to jsem maloval ptáčky, tak se to prostě bavili ptáci. Pak jsem si říkal, to je blbost, dělat to jenom takhle v malé formě, tak jsem to začal potom dělat v nějakých větších formách. A měl jsem vám takový asi 3 neděle šťastný čas, že jsem měl nápady. Bavilo mě to, šlo mi to pod ruky a měl jsem pocit, že dělám ty 3 neděle laudu ptákoviny. Ale měl jsem z těch ptákovin hrozně příjemný pocit, takže tam jsou ty ptákoviny vystaveny. Takže jde na hrůz, takže takové vysvastavení. Díky. Je to chtělo nějakou muziku?
vypadá váš setup? Jdeme na to. Já musím 3 minuty setupovat a potom budeme setupovat. Nebo setovat. Setupuj a ještě by třeba jenom pro... Tady jsem pořád zvědavej, tady Fichtnerovi, ještě Hanka, manželka, tak prý mě přinesli nějaký překvapení. Já jsem to odmyslela v ložnici. Půjdeme společně, ne? Ložnice, a už nás neudíme. No, to čekám. To jsou manželé. Myslím, že to bylo zřítelo, že to je. Já si... No, jestli řekne, že ne, tak si nic nebude. Asi spíš nemáš. Jestli on je zacílený, to bylo nejde o to, že aby já asi měl. Stavený mozkem. To je teďka nová technika, a to říká, dělá se
želičkou a voskem. Želička se zničí. Ne, taková. Já jsem dala. Ne, musel jsem koupit jinou želičku. Jinou, já jsem dala. Musel dělat na liže. Na liže. Jo, takže první obrázek, který jsem dělala, jsem dělala opravdu želičku, co mám doma, takovou starou, ale ona pouští, protože já hliníková, tak pouštěla do těch barev tu šek, takovou. A teď na chybě co? Teďka prodávají takovou malinkatou a docela i lepší, než tam ta velká. Cestovní takzvaná. Cestovní. To je ona. To je hezký. To je zajímavý to. A ještě tam jsme přinesli teda, že říkal moře, tak ještě tam moře. No, vodičkou. A moře. A to je bez vodičky. Tebe, to je akčejo. Ale tady. Ve švýcarsky děti vždycky podávají ruku, když dostanou dárek. Tak jo. No. Tak, děkuji ti, děkuji ti. Jak se to rozteče a bude z toho vlna? Jo, to se může takhle stát, že? Asi by mohlo, no. Těžko říct tak jako celé. Tak já jenom, když tady bylo takové mezihra, vyprávění o tom, jak vznikají díla, tak já zase jdu do té mateřské školky, pardon, a protože, abych se toho nezbláznila, tak mám cestomány. A tohle to je kombinace Dánsko a Čína. A jak je vidět, tak svět je malej. Pojedzala jsem to teda fotograficky. Protože to je zase moje hodně. Má to vlnu. Tak já to dám někam, aby to vlastně někam spadne. Já si to jinak nepatří. Já myslím, že to patří do podzemí. To bude mění underground. To už bude dolů.
Taky dělám vánoční solový program a
a to, je to Balvínova poetická hospůdka. A je to 17. 12. za 10 dní. Tam hraju na 5 kytarách, ne na jednou, ale vánoční hudby z celého světa, hlavně anglický, americký, ale i francouzský. A to je první půlka. Druhá půlka, dávám texty a zpívám a doprovozím český koledník, který já umím líp než ti Češi, tak. Ne, ale jsem jako zklamán, že lidi málo zpívají. Tak, ukázka. Co se mi hodně líbí, je třeba počkej. Já bych rád. Já vždycky končím improvizace na různý český koledy a Thank you.